Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala po půlroční pauze našeho oblíbeného Petra Davídka. Ahoj, buď u nás, vítám. Ahoj. Ty jsi léčitel a já jsem tě v zákulisí nazvala jasnovidným a ty jsi říkal, já jsem jasnozřivý. No, to je rozdíl. Jasnovidný člověk ví dopředu, co bude. Ano. A jasnozřivý je ten, co vidí do těla a vidí různý věci v přírodě. Jo? Rozumím. I když já vidím i do páté aury, kétecí předloh, a tam je vlastně všechno napsané o tom člověku. Hmm. Tam jsou i minulý životy, je tam i budoucnost, ale neznamená, že někdo ví, že to bude hned jako povídat. Jo? To právě někdy si mi lidi pletou s kartářkou. Jo? To jsem právě slyšel čet hodnocení, že jsem byla u toho léčitele Davídka a spokojená jsem nebyla. Protože mi řekl, já nejsem kartářka. Jo? Oni ty lidi třeba přijdou a chtěli by vědět, jestli má odejít z práce, nebo jestli má žít s Františkem nebo s Jozívkem. To já jim v životě říkat nebudu takovýhle věci. Já ty lidi učím principiálně, jim vysvětlím a rozhodnout se musí sami. To jako, kdyby dostali taháka, stačí jedno slovo z budoucnosti, tak víš, co by to nadělalo paseku, tím by ten člověk ovlivnil milion lidí doslova. Jo? To zkrátka nejde. Ta duše je tady na světě proto, aby se učila ty věci se správně rozhodovat, přemýšlet, rozhodovat se a ne, aby někdo říkal, co má udělat. To přece nemá cenu. Když za malé dítě tříletí složíš pucle, tak čemu by to bylo? Jako, by se nic nenaučilo to dítě. Že? Souhlasím, ale některé kartářky jsou docela moudré a tak vyloží karty a ukazují možnosti. Neřeknou, no. Takhle to bude a takhle to bude, ale ukazují možnosti a ten člověk ví, že teda má několik možností a vybere si podle nejlepšího svědomí a vědomí, doufejme teda, tak tím chci říct, že některé predikce jsou lidem prospěšný, když je to nemanipuluje. Nemanipuluje to jejich myslí nebo osudy, ale když někdo navrhne, hele, jsou takovéhle možnosti, přemýšlej nad tím. No a třeba v té páté auře je... Tam jsou ještě různý rozcestí, jo? Tam je třeba, abych řekl konkrétně, tak tam třeba je napsáno, že pokud tento zrozenec do věku 30 let se nezačne zabývat duchovním léčením, třeba, jo? Nebo nenastoupí duchovní cestu, tak přijde o práci, o partnerku a bude mít dluh. Jo? A pokud tento zrozenec nastoupí duchovní cestu, získá to a to, takže tam jsou i takovýhle rozdvojky. Jo? Že záleží na to, jestli ten člověk tu cestu nastoupí nebo ne. I když ty jeho mistři ho vlastně vedou a on stejně neposlouchá ten hlas, tak jsou tam i takovéhle možnosti. Proto i ta kartářka může nabídnout různé ty možnosti, jak si ty lidi vyberou. Ano. Jo? A nebo jim doporučit poradit, což si myslím, že není nic špatného. Ale horší už je, když někdo manipuluje jejich osudem, že jo? No, to naprogramuje, tak jako třeba doktor, to je častý, že řekl mým pacientům, no tak paní, máte na to 3 měsíce, jo, a do 3 měsíců zemřete. Tak to je zkrátka hrozný, protože to je program, když ten člověk, když to veme za svý, tak opravdu umře. To je hrozný. No, v podstatě hodně duchovních lidí mají velkou moc nad ostatními tím, že si třeba myslí, že je převyšují nebo nějakým způsobem převyšují a je to nesmírně nebezpečný, viď? Nemanipulovat s ostatními, nebo opravdu hlídat své ego, aby, víš, co myslím, že spousta duchovních lidí udělalo obrovskou chybu, že se povýšili na něco víc a neli na Boha a začali lidem kázat a tím pádem nějakým způsobem jim škodit. No, to by se říká třeba mesiánský syndrom, jo? Že si myslí, že to je Bůh. Ano. No a i tak se chová jako Bůh. A to samozřejmě po prstech dostane velice brzy takový člověk. Přesně, a to je děsně nebezpečný. No, to je. Proto radím lidem principiálně podle zákona vesmíru. A když ty lidi znají ty zákon vesmíru, tak jde o to, že Adam s Evou jako dokonalý lidi na počátku a přesto je ďábel svedl. Jo? No, takže my jsme dostali zákon, aby i když jsme na nižší úrovni než Adam s Evou, tak máme zákon a nemusíme být svedení, jo? Když ho známe. My vlastně musíme znát ty hranice, co můžeme a co nemůžeme. A když ty hranice známe, tak si člověk může užít toho života.
když ten člověk ty hranice nezná a zná jenom tolik, tak se bojí, radši to neudělám, abych něco nepokazil. A tím si ten život moc neužije. Mm-hmm. A na jednu stranu je chápu v tom, že dneska, aby ten mladý člověk, pokud nežije v Praze, tak začal aspoň s milionem. Jo, my jsme dostali novou manželskou půjčku, že jo? Jako mladí, že jsme měli tu možnost, a když to zajít, ty mladí nemají dneska. A na to, aby mohl aspoň si zařídit trošku nějaký byt, když to není v Praze, tak ten milion a nějaký ty věci v Praze potřebuje aspoň 3 miliony. Takže to, mamka dobře vaří, jezdí tátou autem, hraje na počítači, že jo? Musí se střílet a nechce se mu nikam. Jo, že najednou se to chápu tím, že jsou velký existenční starosti, že jo? Finanční. Že to mají ty děcka, to mají těžký dneska. Prosím tě, dříve mývali děti, že byli velmi chudí. Vůbec neřešili, že prostě to bylo normální, každá obyčejná průměrná rodina na vesnici byla relativně chudá, relativně pro na dnešní poměry. A měli třeba 10 dětí. A neřešili, jestli teda je vhodný čas teď mít děti, protože prostě to měli úplně jinak nastavený. Já si myslím, že jsme hodně i spohodlněji, nespohodlně, že se máme hodně dobře. Jak bych řekla, Krnáčová, jsme spovíkaní. No, a taky víš co, že v krámech nebylo tolik zboží jako dneska. Víš, že chce mít počítač, chce mít auto, chce mít telefon pěkný, takže to všechno stojí peníze. A není to určitá klec pro nás? Je to pro nás klec. Mm-hmm. No, nejsou ty vztahy důležitější než všechny ty krámy jsou, okolo? Ale vím to, jestli ke mně do ordinace. Těm lidem. Zrovna nedávno jsme se bavili, jestli toho kapitalismu už na nás není příliš moc. Že jdeme z extrému do extrému v socialismu. Jsme teda si byli všichni rovní a nikdo nic neměl, nebo relativně nic neměl. Teď zase máme všechno, máme svý chrámy, ať je to Lidl nebo Kaufland. Jestli už to nepřichází moc daleko, jako ústitou hranici, jestli to nejde moc daleko, zachází moc daleko. No. Jestli bychom se neměli vrátit k sobě, k duchovnímu růstu, ke vztahům, že vlastně v podstatě to nejdůležitější, co máme, je ten druhý, ti druzí, rodina, je to přátelé. Tak, no. Je to tak, no, že by to tak mělo být. Jako. Proto chlapci je z práce, jde k počítači, ženská si pustí svůj seriál a ty lidi jsou oddělený. Jo? Přesně. Že by se měly ty rodiny domluvit, aby si... Já myslím, že není špatně, že ten chlap má nějakého koníčka a ženská taky. Ať si dělají, ale ať se domluví třeba v týdnu, kolikrát budou trávit čas spolu. Jo? Aby to bylo, protože to partnerství není otrok člověk, jo? Ale takže, aby se vyvíjel, když chce nějaký koníčky nebo studia, ať to dělá, ale musí se domluvit i na to, aby si udělal čas na partnerku, nebo partnerka na partnera. Aby to mohlo fungovat vůbec, jo. Protože základem partnerství je komunikace a domluva. Přesně. A když to není, tak to je pro mě to konec partnerství. Když tam není komunikace a domluva, tak to je konec. No máme teda jako civilizace ještě co dělat, viď? Abychom se uzdravili. No. Když to řeknu, to, co nás čeká, tak vlastně ten nový svět, který nás čeká, tak je takový známý výrok tisícileté království Ježíše Krista. To je to, co nás čeká vlastně, jo? Že tisícileté království chtělo udělat Římané, chtěli udělat, jo? Pak to chtěl udělat Hitler tisíciletou říši. Jenomže samozřejmě to je boží záměr, tak to v životě nikdo z lidí nedokáže udělat. No a tam je to právě to, že Kristus by měl být jakoby králem nad tou planetou naší, jo? Takže z toho neviditelného prostoru by nám vládnul. Samozřejmě k tomu používá zase určitý nižší bytosti, jo? Který by nám to třeba zprostředkovávali. A pak tam je ještě taková jedna zajímavá věc, o kterým se moc nemluví, a to je 144 tisíc vyvolených, jo? Jako, kteří by se měli stát spoluvládci s Kristem. Já jsem když si dostal na přednášce otázku, proč, když Kristus je druhá nejvyšší bytost v té existenci a je to boží syn, proč Bůh dovolil, aby ho bičovali, aby s ním špatně zacházeli, aby byl chudej a nakonec, aby ho umučili. Tak odpověď je ta, jestli se má stát králem na tisíc let,
A víme, že vlastně to byl Kristus, než přišel na zem, tak to byl anděl, který seděl po pravici Boží, že jo, Bůh seděl na trůnu a po pravici Boží byl ten takzvaný logos, mluvčí, a to byl ten Kristus. Tak ten byl vtělený, ten anděl byl vtělený dolů na té Panny Marie a zrodil se to jako člověk. Takže jestli měl panovat 1000 let, tak musel projít všemi těmi nejnižšími a nejhroznějšími věcmi, jako je bičování, posměch, zesměšňování, týrání a tadyhle ty věci, aby jako král byl spravedlivý, aby měl pochopení. Protože anděl neví, když něco bolí, anebo že tě opustí partner, ona brčí a říká, tak si najdeš jinýho, on to necítí. Že? Takže on musel projít tadyhle tím vším, aby byl spravedlivý král, aby měl pochopení pro ty lidi. No a těch 144 tisíc vyvolených, to jsou lidi, kteří se snaží, pomáhají, vyučují teďka, jsou i často pronásledovaní, tak on si je vědomně, se stanou spolu králi, spolu soudci, protože zase to jsou lidi, kteří prošli tím životem, jsou znalí a chápou, tak aby byli taky spravedliví vlastně jakoby spolu soudci. Jo. Tak to je takhle, že 1000 let se lidi budou učit správně se chovat. No, než se stanou zase dokonalým, jako byl Adam sebou. Tak to je ta 1000letá říše Ježíše Krista, která přijde, to se stane. Takže bude, a samozřejmě ještě je řečeno, teda, že spousta lidí odpadne, jo? Že se zase najde nějaký někdo jako Stalin nebo Hitler, tak takový lidi se ještě najdou, jo? Že furt jenom láska a dobro, až jim to poleze krkem, takže se budou chtít taky, tak se ještě otočí. No a tadyhle ty lidi samozřejmě, těm už nebude dovoleno, aby byli na té planetě. Jo. Oni budou teleportováni na nehostinné planety, kde je zmrzlá část země, kde není jídlo, kde se žije v podzemí nebo v písku, kde je horko. A tam dožijou svůj život. Ale už nebudou v té společnosti. To je ta paráda, že tam bude spravedlnost a už se nemůže stát, aby ti někdo ublížil. Tak to je to, co nás čeká. Ta nová a když země. To tak datuješ, nebo ty cítíš, že by to mohlo nastat? No, toho roku 22 to bude. Jo, že vlastně ty planetské rasy, které jsou připraveny na orbitu, tak ty už se těší, až budou zasáhnout, ale zatím ještě nesmí, protože to ultimátum končí až toho roku 22. To, když se až podíváš, tak ty lidi ještě nejsou všechny probuzený. Jo? Ještě tady spousty lhostejnosti a vůbec neví, co se děje, jako, jo, no, nevnímají vůbec a ještě jim to nestačí, jo, jakoby ten vejprask nebo to zatížení, jo. My se bez toho tvůrce měli poznat, to lidi se otrhli od toho stvořitele, lidi se od něho otrhli. Ten tvůrce měl s nima jiný plán, že bude opatrovat, bude mazlit, bude je hýčkat, bude pro ně mít krásné věci připravené. Ale to lidi udělali, dej nám pokoj, my chceme sami, my jsme dost inteligentní, než nás na pokoji. No a to ultimátum ještě není u konce. Spoustě lidem to ještě nedosvětlo, že nám hrozí, že může být válka, že si zničíme prostředí, přírodu, že se lidi neumí chovat, že třeba nechtějí vycházet s lidma, jo, chtějí dělat zle. Je, a ještě to pořád nedochází, co se děje vlastně, že jsme v té koneční fázi. Že jo. Tadyhle ty vlády celosvětový podvodný a vlastně zrádný, tak slouží tomu, tý kabale, tomu satanu vlastně, kdy, jak třeba Trump odhalil v Americe, kde jsou ty podzemní chodby, ty jsou teda všude ty podzemní chodby, jo? Ale jak tam odhalil, že tam uctívají toho molocha, toho démona, tím, že tam používají ty dětské oběti, že jo? Zachránil 3 miliony dětí. No a lidi to vůbec neví, jako tady to o Trumpovi, jo? Že tady to třeba ten Trump udělal, nebo že se to děje. Že se to dělo vlastně za takovýhle hrozný věci. To začne teďka pomalinku vyplouvat nahoru a ty lidi se ještě budou divit, co všechno existuje. Ale ty lidi, než bude konec, musí ještě pochopit, jak to vlastně je ta pravda, aby jim to docvaklo, kde vlastně žijou. A že už takhle žít nechtějí. Takže až bude konec, tak všem lidem bude jasný, že by tahle planeta buď to byla zničená výbuchem nebo nějakou chemickou zbraní, a nebo že by to lidi zničili si sami. Jo. To jim musí docvaknout a pak až to může být konec. To je cílem toho, aby ty lidi pochopili, že to bez toho výrobce to vlastně nejde.
jak si mysleli, že jo. Ano. Je spousta lidí už jedna ručka a říká, už se něco musí stát a proč se už něco nestane, no protože to ještě nestačí. Ještě ty lidi furt nejsou vědomí a podívej, jak ty lidi někteří se chovají a jsou laxní, nevím, všechno jedno. To je všechno špatně ještě. Tady jde o to, aby lidi pochopili, že duše, když se narodí, tak sem nejde jenom sledovat nějaký film, že jenom takhle jenom sleduje a nic jenom má dělat. Duše člověka, mám problém v rodině, tak posoudit, vyřešit a zahodit. Mám problém ve městě, tak mám jít pomoct a pomoct to vyřešit. Mám problém ve státě, tak mám jít pomoct, teda to nějakým způsobem přiložit do ruku dílu. Že my jsme tady o to, aby jsme se naučili řešit ty zápletky, a ne, aby jsme jenom byli takhle a jenom se dívali na film kolem nás. Kvůli tomu tu nejsme. Ty duše toho člověka jsou tady proto, aby se učili. Aby se učili posuzovat a zvládat ty situace. Že? No, tak kvůli tomu ten člověk je na světě. Proto se nemůže říkat budoucnost, aby s ním dávala taháka. A spousta lidí to chce, jako, jo? Co mají dělat. Já říkám, to je jako, kdyby váš táta vás učil na kole a držel by vás za tu sedačku. To nejde, aby vás celý život takhle držel za tu sedačku. Musíte se naučit sami, být samostatný. No, takže až skončí to ultimátum, to je toho roku 22, tak to uvidíš, to bude šrumec, jo. Že přijde to světlo, který rozpustí všechno, co je, co není čistý. Ale ještě předtím teda, oni ty lidi kolem toho záblesku mají taky rozporuplný informace, tak já to ještě upřesním, protože to světlo, to se vlastně říká, že to je to světlo toho Krista, jo? Který vlastně rozpustí všechno zlo a všechno, co je tmavý a nečistý a nepřírodní, jak se to rozpustí. Jo? Ale to už je definitivní konec, to všechno se vlastně schoří. Jo? Ale tak, že z toho nic nezbyne. To znamená tady ty baráky, tady ty auta, ty továrny, to všechno zmizí, protože to není přírodní. Jo? A to lidstvo začne znova, ale přírodně. Že, víš třeba dobře, že v přírodě neexistuje roh, pravý úhel, aby byl. Jo? Všechno je minimálně aspoň tisíce hran nebo do kulata, protože všechny rohy, když jsou, má člověk má dům nebo byt, tak v každém rohu je negativní energie. Takže proto se budou dělat všechno do kulata. No. Takže musí se všechno znova. I ten materiál, i ty stavby se musí dělat podle toho, aby to bylo podle svaté geometrie, aby to všechno fungovalo, bylo to čisté, aby to svítilo. Kdo tady bude řídit státy, kontinenty? No, vždycky to je tak, v tom vesmíru udělaný, že tak já jsem říkal, že u nás to bude Kristus, který bude vlastně používat zase ty určitý nižší formy života, že, který nám skrze ně nám bude dávat různý, nebo to tady bude hlídat, no, bude jako soudce. Jo? A tak to je zkrátka, příklad jsou třeba Plejáďani, a nad nimi jsou další ještě mistři, kteří kontrolují nejenom třeba tu jednu civilizaci, ale tu celou dimenzi, aby tady všechno bylo v pořádku. Jo? A když ne, tak dělají různý kompromisy a různě dohadují příměří, anebo vy jim dáte to a vy jim dáte to. A když ne, tak vám vezmeme tohle, když je necháte na pokoji. Takže jsou takový soudci a ty jsou nad všemi těmi dimenzemi. No ale kdo bude řídit třeba infrastrukturu města nebo obcí? Tak samozřejmě budou starostové akorát, a budou tady vlády, že jo? Ale ty vlády budou tvořit právě těch 164 tisíc, jako, no, který už jsou odzkoušený a pracovali a snažili se to dělat správně, tak tady budou vládnout, budou jakoby spolu soudci s tím Kristem, jak je řečeno. Protože oni už jsou znalí a nezneužívali svoji jako moci. Takže tam je určitá záruka, že to bude fungovat. A samozřejmě nad nimi bude ten Kristus, který to bude kontrolovat. Že? Tady ty věci. Takže bude spravedlivá vláda, jenomže dneska ty poslanci a ty ministři a ty vlastně, co tvoří tu vládu, tak oni se hrnou do té vlády kvůli penězům. Jenomže tam ne. Tam ty lidi
tam peníze nejsou, takže tam do té vlády jdou opravdu lidi, kteří chtějí pro ty lidi něco udělat. Tam nebude motivace peníze, jo? Což potom, když ty lidi tam jdou s upřímným srdcem, že chtějí něco udělat tady pro to město nebo pro ten stát, no, tak to je něco úplně jiného. Hmm. Dneska je v Evropské unii, bere 750 tisíc a ten kufr zvedá i na to, když nás poškozují, aby ty peníze nepřišlo. Oni si vlastně podplacili těma penězma, že? Aby tu ruku zvedali. No. Takže tam nic už takového nebude. Tam všechno bude čistý, technologie budou perfektní, takže bude spravedlivá vláda, peníze nebudou, roboti budou všechno dělat, ublížit ti nikdo nemůže, nikdo ti už v životě neublíží. Mm-hmm. Tam nefungují ani zbraně, nic, kdyby někdo chtěl po tebe střelit, tak vůbec to nejde. To zkrátka je udělané, že tam nic takového nefunguje. Takže je tam absolutní bezpečnost. Bude tady ještě dualita? Čili dobro a zlo? No, to je vlastně až do té páté dimenze. Jo? Je to dobro a zlo. Ale a my budeme v který? Pátý. My budeme v pátý. Takže se to tady ještě toho bude týkat? Jo. Duality? Ano. To se ještě bude týkat. Až od čistý do páté dimenze se používají technologie a jí se. Až od čistý dimenze už konečně nebudeš jíst. Tam se ti moc nechce, no, ta pětka stačí. Na mě se bude chtít, já se toho nabažím nejdřív, víš. Jo, jasně, nejdřív. No. Lubrikátor, až tě přestane bavit, tak půjdeš do šesky. Jo, přesně tak. Takže ten život bude krásný v tom, že no, nemyslím si, že nebudeš mít starosti. Budeš mít obrovské starosti, mm-hmm. Jo, v tom světě. Ale jednou z těch největších starostí bude, na nějakou barvu si máš nadší dům, jo. Takovýhle starosti velký budeš mít. No, tam vlastně budou možnosti do práce chodit, nemusíš, to všechno dělají roboti většinou. Tam můžeš být akorát třeba nějaká sociální pracovnice, která dělá 4 hodiny, která domlouvá nějakou kulturu nebo sport nebo nějakou družbu mezi civilizacema. Jo? Tak akorát takovýhle věci, že můžeš dělat pro lidi v tom městě kulturní nějaké věci. A nebo to může být chlap třeba, oni tam nemají vojsko, tam je něco mezi bezpečákem, vojákem a policajtem. Jo, že tam jsou složky, které chrání ten stát třeba. Jo. No. Ale s tím, že mají tam ty dálkový senzory, které neustále kontrolují bezpečnost, aby se ti nic nestalo. Že to mají celkem snadný. A to obyvatelstvo té planety samozřejmě ví, že tam jsou ty opatření bezpečnosti, takže ti ubližovat nikdo nechce. To se týká spíš návštěv, který přijdou z vesmíru, tak ty to neví, tak těch se to tam týká třeba, jo? Že by ti mohli jako ublížit. Ty senzory, podle té aury, vlastně, kde je vidět agrese. Já třeba mám psy doma a když vím, že chce zaútočit, tak zčervená. Jo? Vlastně zrudné, takže podle té barvy a té rychlosti toho, jak zčervená, tak vím, že chce kousnout. Tak řeknu, sedni si, jo. Aby nekousnout. My teď takovýhle psi teda nemáme. Máme Yorkshire máme a to je takový mazlík. No a vybrali jsme si Ridgebacka. Mm. Máme Fenku Ridgebacka. Už není úplně mazlík. No ta je vymazlená. Ta je vymazlená. Ta se mnou snídá. Ona stává v hodinu dřív než já a teď se těší. A připravíš snídaní? No, ona už se těší, že přijdu, takže už čeká za dveřma v ložnici a na noční stranu budu dát pusu manželce. Tak ona to má okoukaný, že to dělám, tak ona, jakmile vyjdu z ložnice, tak takhle ty má piskáč, to má takhle skáče mi na tu pusu, ale opatrně, aby mi nevyrazila zuby, jo. A dává mi taky pusy a hned si jde sednou. Takhle si se na židli, sedne si a čeká, že budeme jít spolu. No, takže já s tím počítám, takže když si kupuju salámy nebo slaninu k snídaní, tak musím vzít 0,5 kg. aby jsme se nasnídali všichni. No, malé je dole, takže kolečko tý, tady ta máta se mě kolina ani neptá, ale jde jíst taky. No, takže to máme taková rodina, to je. Já jsem toho myšlení, že pokud má být člověk šťastný, tak musí všechno doma fungovat, aby nikdo neubližoval stromům, rostlinám, zvířatům a lidem. Všetkým se musí mít dobře. A pak se můžeš mít dobře taky.
dej a bude ti dáno. Nedáš, nedostaneš taky. Mm. A bude ti za to i to, co máš. To je zákon. Peťo, ještě bych se chtěla zeptat. A pravděpodobně tady bude hodně robotů na zemi, protože budou dělat většinu práce. Nemůže se stát, je to ošetřený, aby nepřevzali vládu nad lidmi? No, samozřejmě to je velký nebezpečí, který se dělo ve většině civilizací, ale oni nám slibují pomoc tady v té oblasti, že nám poradí, jak to udělat, aby se to nestalo. Takže samozřejmě, že ta možnost by tam byla. Jako jo. Ten je rychlejší, bystřejší, nepotřebuje jíst, pít, spát, nepotí se, není nemocný. Takže se to ve většině civilizací si to stalo a oni nám slíbili, že nám poradí, aby se nám to nestalo. No. Je to tak, v mnoha civilizacích se tak stalo. Dokonce i v některé předpovědi, které jsem slyšela na hodně dopředu, tak i tady na zemi to hrozí. Jestli si nebudem dávat. Dokonce i v samotném Matrixu je dán přesně rok, kdy se to stane, že roboti převezou vládu nad lidmi. Ale já tomu nevěřím, že je dobrý to přinevidět a jako toho hlídat. Ano. A my doufám, že to ohlídáme, že se to nestane. Když to víme, tak tomu můžeme zabránit. Už teď se stalo to, že vlastně počítače a mobily převzali vládu nad lidmi, protože zatím je to tak, že nejsou naši služebníci, ale našimi pány, když to tak vezmeš, když to řeknu úplně natvrdo. Jo. A nevohlídali jsme si to. Mm-hmm. Teď vezmi spoustu mládeže, kteří ráno se probudí s mobilem v ruce, večer usínají s mobilem v ruce, celý den stráví na počítači. Tak kdo tady vládne? No. Člověk nebo počítač v tom případě? Ale čím to je? A nevohlídali jsme si to. Je to vládama? Je to tím, že jsou špatný zákony, třeba jako pedagogický, jo? Ano. Tak to je všechno tím, a když bude spravedlivá... No tak je to rodiči. No jasně, to... Já mám rád děti, ale ne frackovitý, jo? To... A nebo ti, kteří stráví celý dětství u počítače. No, to jo. Já jsem chtěl ještě říct tomu, k té nové zemi, kam vlastně my se přesuneme, že Ježíš Kristus, když chodil po světě, tak v malém ukazoval to, co bude ve velkém. Protože lidi dneska taky říkám, bude replikátor a budeme se přesunovat, budou technologie, budou přístroje, samostroje na volnou energii, úžasné věci budou, bude virtuální realita, kde si lidi můžou na trenažeru zkoušet všechno možné, jak skáče z padáku nebo jak leze po skalách, jo? Že si to může natrénovat, budou úžasné technologie, takže se máme na co těšit. A jak se budeme rozmnožovat a budeme mít nemoci? Protože se nahodí z našich 12 šroubů, z kterých 10 spí, jo? Protože k tomu, aby zůstala duše v těle, potřebujeme minimálně 2 šroubovice. No. Tak ty nám teďka fungují 2 šroubovice, ale 10 šroubovic nám určitý mimozemšení vyply, protože z nás měli strach. My jsme byli přirozeně jasnovidní, jasnochuť, jasnohmat, měli jsme se teleportovat, měli jsme telepaty, očima si zvedla ten stůl. No a když jsme sem přišli na tu planetu, tak tady byli různí ještěři hadí rasy, kteří z nás měli hrůzu. Oni byli před námi miliardy let vývojem, technickým třeba a i psychickým nebo duchovním, ale tohle oni neuměli. A oni z nás měli hrůzu a měli tu představu, že tady s těma schopnostma se rozmnožíme po celé galaxii a je vyženeme. No, tak nám tady to udělali, aby se nás nemuseli bát, aby nás vlastně eliminovali. A my jsme to dovolili. No, tak my jsme, to zkrátka, my jsme nebyli znalí, tak nějakým způsobem nás oklamali, že jo. No. No, takže my, až bude ten restart, tak se to restartuje tím, že se nám nahodí ten mozek na 100% a ty šroubovice se nahodí zpátky těch 10. Tak budeme už trošku někde jinde. No a stane se to, že budeme mít tak dokonalý imunitní systém, který nepustí do sebe žádný písně, žádný viry, žádný bakterie. A nebudou lidi ani tlustí, ani vyzáblí, protože bude to spalování absolutně dokonalý. Takže nemoce nebudou. Takovýhle ty běžné nemoce nebudou. Čili ani žádný zdravotnictví nebude třeba? No, bude. Protože... Maximálně porodnice. Ne. Budeme žít 100 000 let,
Vizuálně mladý ve věku 25 let, protože ty buňky se budou neustále obnovovat na 100%, takže budeš furt čerstvá, mladá, neopotřebovaná. Ale k čemu by to bylo, když ten člověk spadne ze skály, nebo bude mít úraz, anebo se utopí? Tak k čemu by to bylo? Když se utopí, tak už není třeba nemocnice. No, ale mimozemšťané mají zařízení, který disponují nebo operují v prostoru a čase. Mm-hmm. Takže když se někdo utopí, tak oni pro něj vrátí čas a on obživne. No, tak a pokračuješ dál. Jo? Když jako jsi na té skále, okolo ti noha spadneš, tak oni tě vlastně ten čas vrátí, že jsi na té skále, tak půjdeš pryč z té skály. Tak takovým způsobem tě oživí. A jinak samozřejmě mají lůžka regenerační, který podle té DNA synchronizuje všechny buňky, takže ona ti, když má utrhou ruku, tak on mu ji vytvoří vlastně. Takže nemocnice tam budou, ale to je kvůli úrazům. Kvůli úrazům a kvůli tomu, že i psychicky třeba, když by měl člověk nějaké trápení, tak, ale tam nebude důvod vlastně. No, tam podobně, jak to bylo v Atlantidě. Jo. Mm-hmm. No. A s porodem to bude zajímavý, viď? S porodem to bude hodně zajímavý, protože tam už se nebude rodit spodem ta žena, ale to miminko se bude teleportovat z toho bříška na stůl. Jo? Taky no. Nás je mnohem víc, než bylo v Atlantidě. No, 7 miliard tady možná nebylo v Atlantidě. No to určitě ne, tam ne. To je jasný, že teprve roku 1917 byla 1 miliarda. Jo? A teďka nás je 7,5 miliard a to je proto, že všechny ty duše, co se tady inkarnovaly, tak teď jsou vlastně tady, protože oni chtěli být na ten konec. Jo? Oni chtěli být u toho konce. To zarostí učinění. Jako. Já jsem ještě o té inkarnaci chtěl takový humor, že když jsem třeba byl, měl jsem přednášku v divadle nebo někde v kulturáku, tak a byla přestávka, tak teď jsem poslouchal teď ty lidi. Jo? A paní, a čím jste byla v jiném životě? No, kartářka mi řekla, že jsem byla prezidentka ze Sáby. Jo, ta byla Isis, jo, tady to byla zase Rabenka z Kolobra, tady to byl Jan Kozina Sladký. A takhle to šlo, až ke mně přišli. Jo. A pane nečitelí, a kým jste byli v mým životě? A já říkám, no, já jsem byl otrok, který táhnul místo toho vola ten pluh. Ne, vy jste všichni sami hrabata, kdo by tady pracoval, jako? No a tady to je častý, jo, že ty lidi, kým jako jsou vlastně. Tak, to je taková legrace. Petře, co bys tak chtěl popřát lidem okolo vánočních svátků nebo vůbec do celého nového roku? A co bys jim chtěl doporučit? Tak chtěl bych doporučit hlavně jde o strach. Protože začíná být celosvětové obrovský hustý strach, který je vidět, cítit všude, tak tohleto, aby láskou, humorem a krásou, aby to lidi rozplynuli. Jo? Já vím, že to dneska je těžké, ale proto, jak jsem tady říkal, používejte pět smyslů k tomu, aby vám bylo dobře. To znamená, ráno vstanete, hned voňavku nějakou si stítněte, aby vám bylo dobře. To bude povědomí, to bude fungovat, působit, jo? Tu radost. Jo? Dívejte se na něco krásného, na nějaký obrázek, nebo na nějaký hlavně nějaký zvíře, nebo nějakou kůži, nebo přírodu, opracovaný dřevo. Jo? Pusťte si hudbu krásnou. Takže tadyhle tím se to dá všechno překonat. Jo? Aby ty smysly, aby ti bylo dobře, a dopustit na čokoládu nebo klobásu, záleží, co kdo má rád. Jo? Aby bylo taky, že jo, chuť, aby pět smyslů najednou, aby fungovalo, a tím překonáš různé věci, které tě trápí, i když si říkám, že drobnosti zahoďte, ale důležité věci se musí vyřešit nutně. Ano. Jo, že ty paní říká, že má problém, takže jde dělat jogu. Já říkám, no to spíš, když máte problémy, tak běžte si někam skákat s holkama při hudbě, jo? Nějaký, než dělat jogu, protože na to se musíte soustředit nebo meditovat. Že lidi místo, aby si ten problém vyřešili, tak se utíkají jako dělat jogu nebo tai chi nebo meditujou. Ten problém se musí pořešit, aby ten člověk byl v pohodě. Že? Když ne, tak z toho jsou potom psychické problémy. Takže bych se chtěl odkázat lidem,
aby, i když teda nemusí do práce, že to je hrozný, že tady jde i o peníze, že člověk musí z něčeho žít, ale když se nedá nic jiného dělat, tak aspoň si dělat radost té rodině. No. Využít toho, a aby lidi mohli dělat to, co běžně dělat nemůžou. Já teď taky mám víc volna, pracuji, ale mám víc toho volna než jindy. A užíváš si to? Užívám si to. Ráno vstanu se psem, dám si snídaní dobrou. No, užívám si to, protože většinou jsem nebyl doma, ale teď jsem doma. Mm-hmm. Takže manželka mě moc nevidí, takže jsem rád, že jsem doma. Že máte na sebe čas konečně, viď? Užíváme na sebe konečně čas, no. Tak jo, tak všechno špatný k něčemu dobrý? Všechno špatný k něčemu dobrý, no, a chtěl bych se rozloučit s televizními diváky mým oblíbeným gestem nebo mým oblíbeným slovním obratem. Na světě je krásně, ale záleží, s kým prožijete. Mm-hmm. Protože partner tím buď to udělá peklo, anebo ráji. Petře, děkujeme. Takže mějte se hezky a budu se těšit zase příště na shledanou. Mm-hmm. Novém roce. Už se to blíží všechno. Že jo. Mm.